Takže ahojte všichni, vítám vás u dnešního videa, dneska to je nový video, na dnešní video se podíváme na LPS výměna maminek. A dejte like, odběr a zvoneček a já už nebudu zdržovat a jdem se na to vrhnout. Woohoo! Au. Okay. Ahojky, jmenuji se Monika, je mi 40 let. 40 let a přijela a jsem na mateřské dovolené. Ahoj, já se jmenuji Alexandra, je mi 42 let a jsem muž doma a jsem, no to je. A máme 2 rostomilé dcery, jak to mě představíme. Jednu starší, Nelu. Ahojky, já jsem Nela, je mi 18 a nesnáší mladší sestru. A naše nejmladší sestřička. Ahojky, já se jmenuji Alče. Takže ahojky, já se jmenuji Nelča, je mi 8 let a chodím do druhé třídy. Na druhé straně, to byla Praha. Na druhé straně Buchlovicí žije. Takže ahojky, jmenuji se Mia, je mi 35 let a jsem žena v domácnosti. Ahoj, já se jmenuji Lukáš, je mi... Ne, tohle je Lucka. Já jsem Lucka a já jsem Lukáš, je mi 37 a to je to. A máme hezky 2 děti. Jedna, která se jmenuje Nelly. Která se jmenuje Kiki. Ahojky, já jsem Kiki, je mi 6 let a chodím do školky. No počkej, se chodí do školky, ne? V 6. roku, no to je jedno. Ahojky, jsem Markétka, je mi 17 let a moc se těším na novou maminku. O můj bože, budete mi všichni chybět, ale snad se brzo uvidíme. Jo, aspoň to odpočinem. Tak já jdu. Počkej, autobus! Tak já jedu. Mňu! Ježiš, ty už odjíždíš, ale ne, tě chceme. Mami! Já se nevrátím, děti, já jdu jenom na hloubou rodinku. No tak, děti, teď já s maminkou musíme vydržet novou maminkou. Mezitím u Moniky doma. Ty jo, tady je takovej Sorry. Ty jo, tady je takovej čurbes. Prostě to nějak naházím. Jo, co to je? A tady je takový čurbes. Pane bože, kdo to má uklízet? Toto. Kdo to má, kdo to má uklízet? Kdo to má uklízet? Takhle to nás doma nevypadá. Kde je nějaký manuál? Ježíš. No, manuál. Tady je manuál, ježíš. Ahojky, milá maminko. Ahojky, nová maminko, mé jméno je Monika. OK. Je mi 40 let. 42 let? Tak to mi je jako, já jsem mladší, jako mě je 35, ale dobře. A manžel se jmenuje Alexandr, je mu 47 let. Mýmu mužovi, mýmu příteli, actually je jakoby 37, ale okay. A máme 2 rostomilé děti. Jednu starší,
Nelu, dávej si na ní bacha, někdy je sprostá a agresivní. Ježíši Maria. A druhá je mladší, jmenuje se Alča. Promiňte, že jsem si dělala to jméno na začátku, já si to nepamatuju. Jmenuje se Alča, její 7 let a chodí do školy, jo. Do první třídy. A co tady děn? Omlouvám se za ten čurpes, musíš to uklidit. Pozdravím, nová maminka. A dost. A few moments later. Tak, uklidím to. A už můžeme jít. A už můžeme zaskat. Ježiš. Tak jo, kde se to sakra otvírá? Oh my god, jak to tam je? Co to tam je? Tam je co víc? Co to tady je? To tady vidím nějaký hezký věc. To se těším, až to půjdu dovnitř. Jakože, OK. Oh my god, tak tady to vypadá fakt hustě. Ty jo. Tak tady se mi určitě hodně bude dobře líbit. Kde je manuál? Oni mají tady krásný stoleček. To je postel. A jakože to je stůl. A manuál. Ahoj, maminko, jmenuji jsem Lucka, je mi 35 let. Ty jo, mnoho mladší než já. Je 5 let a můj přítel. Vy jste měli svatbu? Měli jakoby svatbu, ale můj přítel Lukáš, je mu 37 let, je silnej, pracovitý. Máme 2 roztomilé dcerky. Jednu starší, jmenuje se Mia, její 17, no tak mé holce jakoby 18, ale dobře. Její 17, hodně dobře se učí a chce studovat na učitelku. Oh my god, učitelka? Moje dcera chce bejt nikdo. Prostě ježiš. Mladší dcerka Markétka, je jí 6 let, no tak mé mladší dceři Alči je actually 7. Chodí do školky. Toma chodí do školy, ne? OK. Doufám, že se tady, maminko, užiješ. Dávej si pozor, občas to je rozruch. Hádají se mladší a starší. Ty jo, tak rodinka je příjemná, tak už čekám, až se potkáme. Na druhé straně v Praze. Ježiši, už jdou. Ahoj, já jsem Alexandr, tohle jsou moje... Ahojky, dobrý den. Čus. Oh my god, vy jste roztomilá rodinka. Ahoj, jmenuji se... Takže já jsem Lucka, je mi 37 a budu vaše nová maminka. OK. No, actually, naše máma je starší než ty. To je jedno, actually. Jsem prostě já, vím, jak to poslouchat. Pojď, mamka mi tam do manuálu napsala. Napsala, jo? Já jdu pryč. Co to s ní je? To, jak říkám, agresivní sprostá vypach. Ty píp! Jdu pryč. Ach jo, no tak toto, nevím, jestli správně. OK, už jdou. Dobrý den! Čau. Dobrý den! Dobrý den. Já se jmenuji Monika, je mi 40 a budu vaše nová maminka. OK, jupi! A slyšela jsem o tobě, seš Mia, že? Ano, že jdeš studovat. Že jdeš na učitelku, se chceš vyučit. Jo, chci. Tak to je hustý. Já vím. A vy všechno musela dát 5. OK. A vy musíte být Lukáš.
O můj bože, vaše žena říkala, že no tak jako by vy jste mladší než můj manžel actually, ale dobře. A Lukáš, a tahle malá by měla být Markétka. Ano, to jsem já. Tak uvidíme, jak to v této rodince bude žít. První den. Jakože už proběhla noc. Ty jo, tak já jdu vařit. Děti, snídaně. OK, už jdeme. Čau. Ty jdeš do práce? Jo, jdu do práce, čau. Já jdu pryč. Fuj, Sal, fuj, já jdu pryč, já tu svoji matku. Oh my god. Ježišmarja, tak jo. No, moc se mi to nelíbilo, actually. Jo, sorry. Rozhovor u jednoho stolu. Takže půjdeme k tukíneky dobré věci. OK? Oh my god. No, takže vaše dcera je velmi agresivní, sprostá. No tohle moje dětská ne. Já se za ní omlouvám, ona je prostě puberta. Moje holce je 17 a taky má pubertu. Jo? Tak to jsem nevěděla, vy jste prý mladší. Bro, drž se ode mě dál, jakoby já jsem dost velký. Ježiš. Je mi 37 a tobě je... Kolik mu je? Moniko. Je mu... 47. What the fuck? OK. No tak jakoby je hodně mladší a... Jo, je mi 35. A navíc, jak se líbilo u nás. Ježíš, tvoje rodinka, oni jsou vůbec mluvit. Je roztohodná, milá. Hlavně Markétka je hodná. Tak to mě těší. A moc jsem se to tam užila. Chtěla bych mít takový děti, ale prostě... Já jdu pryč. Tady ji prostě neučilo být takhle žlej, on je prostě takovej to. To mě mrzí. Budeme kamošky? Jasně! Uí! Ježiši, dámský rady, já jdu. Takže jsme ukončili videa. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr a zvoneček. A u dalšího videa z LPS zatím čus, bye!